A nevíš to házel Míra, to je vidět, že cvičí, víš co? Taky měl nohy jenom, viď? Jo, házel jenom botama. Pojďte ještě teďko na záda. Jste se asi čurnul? Tak, teďko ho vemte znova, pojďte. Tak chcete si to prohodit, ty co bude vepředu. Dobrý, ne, to je dobrý. Čelem na nás. Čelem, jo? Jo, jestli mě o to třeba spolu. Já potom nevím, mám ty ruce na klině. No, vidím, máme vyhazovat ruce a celta. Teď budete vyhazovat ruce. Teď vás budou vyhazovat ruce. Ale my znamenáme pořád stejně. Budete mít kameru, takže to budete tak. Budeš takhle. On to budu stabilizaci. Na mrtvouku jako doma. Jo, takže ho naložte. Na záda. Paď na nás, vole. A takhle padnou. Tak. Jako když jdeš ze spody. Měl právě tady na nohy. Jo, to pace. A padej. Jo, kluci, vy to dáte do hovary, já vám nevím. Dobrý. Tak, dobrý, takhle. Jak si mě kople, ty vole. Hlavně ho chyťte, jo. To bude to říkám, jo. Ale teď to uděláme, že to je jednak. A potom, jo? Ale víš, jak jsme se domluvali? Jo, bude. Takže jeden. Takže. Jedna, dvě, tři. Ještě jednou si to dejte. Jedna, dvě, tři. Ještě jednou. Tak ještě jednou. Já si přidávám. Jedna, dvě, tři.